se přidávat poháry. Takže na místě 8. naši sousedí tady přes kopec. Mostkov. Na místě 7. sousedí přes Příkopce, Hrabišin 1. Šesté místo. Nemilé. Páté místo. Čeština 1. Nepopulární brambora dneska připadla družstvu Janovice. Kdybych vás prosil, pánové, na té kádi, slezte dolů, vy dva. Pokud je tady člen Hanča, budeme rozdávat medaile. Na 3. místě Bouslavice. Ale to je jiný, teď je na šutku. Tak, a už tady máme akorát mafiánské dvojblok z Olomouckého okresu. A tím prvním, který se umístil na 2. místě, časem 14:89, je družstvo Nové Dědiny. A to tak mám komeré do tak.
první místo Dřevenců na hanářské extralize a Dřevenec nám to dneska oplatil na Honza Cupu. Takže první místo časem 14:39 sousedí zase přes jeden kopec Dřevenec. V kategorii žen, samozřejmě i v kategorii mužů máme cenu pro nejrychlejší proud. Tentokrát je to levý proudař, který luxusním časem 13,87 sundal terč a je to levý terč z Janovic. Vzhledem k tomu, že máme dneska tady takový, ani ne jubileum, ale byly nám ceny pro nejsmutnější dneska asi ani tak trošku 1,5, jeden určitě, takový nejsmutnější pár na košíku a to je Drobek. A Tereska, která šla dvakrát, bohužel, 50/50. Navíc to zůstane doma, samozřejmě. No. Ale u nich doma. Tak, já bych vás ještě jednou poprosil, ti, co mají ty poukazy, ať zůstanou na místě, ať to nahlásí tady, ne poukazy na ty čerpadla. Tady Peťovi to nahlásí na kamion, ty kontakty, prosím vás. Takže, děkuji vám za účast, přeju vám šťastnou cestu domů, pokud je někdo na dovolenou, příjemnou dovolenou, jinak příjemný prázdniny, ať se vám nic nestane a za rok tady znova. Mějte se hezky, ahoj!